Tak Honzo, byli jsme v karanténě, jak moc velká nepříjemnost to byla, jaké to pro tebe bylo? Bylo to hrozně dlouhý, protože vlastně jsme vůbec museli být doma, nemohli jsme vůbec sem na stadion, takže to bylo hrozně dlouhý. Spolu jsme strávili čas nějaký s rodinama, ale teď už jsme rádi, že můžeme trénovat naplno a že můžeme hrát zápasy. Tobě to navíc ještě předtím zkomplikovalo to zranění, který si prodělal v Ostravě. Jak jsi na tom teď? Už jsi v pohodě? Já jsem cítím už výborně, takže už další dobu trénu, takže se cítím skvěle a doufám, že se dostanu i na hřiště už. Vzhledem právě k té celkem dlouhé pauze, těší se o to víc zpátky do akce? Těším se strašně, protože opravdu to bylo hrozně dlouhý i po tom úrazu té hlavy, tak jsem rád i za každý trénink, že prostě můžu ten fotbal dělat, protože to mě baví. My jsme před tou karanténou měli dobrou formu i výsledkovou. Věříš, že na to teď navážeme po té pauze? Myslím si, že jo, protože to jde, cítím na tom tréninku z toho týmu takovou tu odhodlanost a takovou tu touhu po tom vítězství, takže si myslím, že když budeme podávat ty výkony na naší 100% úrovni, tak budeme vítězit dál. V neděli se utkáme s Českými Budějovicemi. Jakýho to očekáváš zápas? Tak nebude to nic jednoduchého. Vlastně, když jsme hráli u nich, tak jsme tam tuším remízovali. Takže určitě budeme chtít zvítězit a my se hlavně soustředíme na sebe, na svůj výkon a budeme chtít jako vždycky dominovat a střílet góly. Pane trenére, karanténa je konečně za námi. Jak náročné období to bylo? Tak každý, kdo to zažil, asi nás nie je málo, co to zažívají, tak vie, že existuje aj určite niečo príjemnejšie a krajšie, ak je toto obdobie a verím, že je za nami úspešne a už môžeme vykonávať to, čo máme najradšie a sme naspäť v práci, sme naspäť na ihrisku a o to je lepšie porovnávať tú emociu, je proste tá nepríjemnejšia, ktorú je super, že sa zvládla, že je za nami a porovnávať ju s tou emociou, ktorú máme najradšie a to je hrať fotbal. Jakým způsobem jste v tu dobu třeba byli kontaktu s týmem? Jak jste jim připravovali nějaké ty individuální tréninky? Tak len všetko v rámci možností a v rámci té karantény, respektive izolace. No, takže v izolaci nespravíte absolutně nič, protože je klíčové, aby ty kluci byli hlavně zdraví a každý, kdo z nás to zažil a zažili to už samozřejmě takmer všetci z toho mužstva, tak vědí, že to mává různý průběh, takže v rámci možností sme samozrejme boli cez Zoom v kontakte, nielen cez veci, ktoré sa dajú urobiť procesové, alebo cez video veci, alebo samozrejme pre nás bol aj kľúčový kontakt udržať vlastne to spojenie, že sme tým a patríme do jedného týmu všetci hráči a plus samozrejme chalani z realizáku. Cez Zoomové meetingy sme sa snažili s chlapcami byť v kontakte, dá sa povedať, na takej úrovni, aby jsme se těšili na společné stretnutí. Sled zápasu bude teď rychlý, bude jich opravdu hodně. Hráči se na to těší, předpokládám, že rozhodčí tým také. Upravujete třeba kvůli tomu nějakým způsobem tréninkový plán? No, samozřejmě, že se těšíme, všechno je to o zápasoch a zažili jsme spolu už s tímto týmem vlastně návrat po karanténě nebo návrat po určitém období, keď se netrénovalo a nemohlo hrát a ten návrat byl úspěšný a dokázali jsme v tom úzkom slede tých zápasov, ktoré boli v tom rytme streda, sobota alebo streda, nedela. Tak sme dokázali byť nielen dobre fyzicky, ale aj technicko-takticky pripravení a boli sme aj bodovo úspešní, tak ja verím, že to máme s čím porovnávať a máme sa za čím tlačiť, pretože stále vieme, že čo nás v líge čaká, kde sa nachádzame a kde túžime byť. Takže pre nás tá motivácia je značná. Tešíme sa na to, že už sa bude dať aj realizovať priamo na ihrisku. Jaké sú novinky, co sa týče zdravotného stavu kádru? Tak je zatiaľ bezmenný vlastne ten dlhodobejší stav Lukyho Hejdu, hoci sa zlepšuje, ale nie je ešte k dispozícii. Kajamba sa zranil v pohárovom zápase, takže takisto nebude k dispozícii, ale ostatní chlapci, aj Honza Kopic sa vráca do plnej záťaže. Aj ostatní hráči, ktorí mali tie problémy, tak sú k dispozícii v plnej tréningovej záťaži. To je zdravotný zatiaľ k tomu zdravotnému stavu k dnešnému dňu. Nás teď čeká v neděli zápas s Českými Budějovicemi, soupeř, u kterého jsme na podzim remizovali 0-0. Tak co se dá třeba zlepšit od toho posledního vzájemného zápasu a co očekávat od zápasu?
Tak ten zápas už byl dávno, ale určitě zlepšit produktivitu, protože víme, že jsme v tom zápase mali velké množstvo příležitostí a nebyli jsme produktivní, takže asi efektivitu, když to mám porovnávat směrem k poslednému zápasu, ale ten fotbal je velmi dynamický a už odtedy prebehlo veľa zápasov a teraz my víme, že sa potrebujeme skoncentrovať na naše silné stránky a potrebujeme podať maximálny výkon, pretože Budějovice majú kvalitného trénera z môjho pohľadu, hrajú jasným spôsobom hry, snažia sa o konštruktívnu hru a dobrý rýchly prechod. Boli úspešné, jak na zápase na Sparte, boli schopní vyhrať zápas vonku, tak majú aj z domáceho prostredia veľmi slušné výsledky, takže je pre nás podstatné, aby sme my išli v našich veciach na maximum, nielen z pohľadu technicko-taktického charakteru, ale aj z pohľadu toho emocionálneho a z pohľadu tímového výkonu. A my, keď do toho šlapneme naozaj na maximum, tak verím, že budeme úspešní v najbližšom zápase a že ho zvládneme do víťazstva pri, samozrejme, pri rešpekte k súperovi, tak jak som povedal.